Blbý, vole. Co to je blbý, vole? A Metal Power nový výbor. Vítejte u natáčení našeho pátého videoblogu. Dneska tady máme super hosty. A dneska umíte zvukovat Jarus, Šruce, Zlorma Žatec. A hlavně máme tady toho největšího představitele silového trojboje u nás v Čechách, pana Martina Košnara. Tak, co dneska uvidíte? Dneska se budou nějaký těžký dřepy. Budou se potom benče v drezech. Takže koukejte se dál, myslím si, že to bude zajímavý. Carlos vám řekne o tom standardně, co se zase bude. Takže mějte se, dívejte se dál, díky, čágo. Takže teďka na úvod my se začneme rozcvičovat a pár slov vám řekne asi Martin Košnar. Takže koukejte se, myslím si, že je to zajímavé. Takže sešli jsme se tady s Košným v dětským koutku. Si říkal, že to máš nejradši. Takže je mi ctí přivítat tady Martina Košnara, je to z nejlepších českých trojbojařů nejen u nás, ale i ve světě. Myslím si, že teď odpovím všem, proč vlastně v našem intru se objevil Martin Košnar. Takže on teďka se odpoví pár slov. Já jsem hodně rád, že jsme pozvali, zdravím všechny příznivce toho klubu. Jsem rád, že tady můžu být odtedy s kamarády. Proto vlastně taky povím jako otázku, proč jsem uvedený i seznam účinkujících. Ale to prostě z toho důvodu, že nejsem jsem na tréninky, ale jezdí jsem rád třeba za Karlem Budovským, za klukama, který z Metal Powderu a jezdí musím léta a mám tady rád. Výborně, děkuji Martinovi za úvodní slova. Teď by možná naši diváky zajímalo, jak vlastně se teďka připravuješ na následující sezónu, jak ti to jde a podobně, jestli bys mohl nějak shrnout. No, je pravda taková, že v létě jsem se zranil, utrhl jsem si prstní sval, pravý prstní sval. A situace je taková, že se zdá být všechno v pořádku, takže jsem rozjel konečně těžké tréninky, to znamená ve dřepech a po zvedech jsem zhruba bez vybavení na 300 kilech. A co se týče benchpressu, zkusil jsem si vlastně minulý týden poprvé jít do drezu a povedlo se teda spustit čínku, zatlačit jí, takže jsem spokojený, že to nebolí, zatím neřeším žádné váhy, spíš jsem rád, že to funguje zase tak, jak to fungovalo. Tak já jsem určitě rád a samozřejmě všichni, kteří nás sledují, že teda tě nějak nezastavilo a že pokračuješ dál a že potom se do toho pořádně pouštíš a máme něco velkého třeba v závěru sezóny na Mistrovství světa, že jste víc třeba v první formě. Určitě pojedeme teďka na Slovensko, na společné mistrovství VUAV, československé, potom mistrovství Evropy v Trnavě a pak by se vidělo podle formy uvidíme na Německu. Takže asi takhle jinak musí se má přece jenom, myslím, že ty tři závody do toho jsou takové. OK. A co tohle zranění jakoby mělo to vliv i na jiné disciplíny? Jestli třeba jakoby, si polevil třeba i na dřepek a... No, to ne. Byl síla jako se na dalo. Ne, určitě to nemělo vliv spíš prostě na hodní se si to vliv trochu zraní zraní hodní úplně. A samozřejmě souvisí to, že člověk pak trošku malinko bolevý v těch ostatních trénincích, takže dá se, že jsem si dal takovou další pauzu a teď od ledna jsem se tomu začal věnovat zase. Takže já strašně moc děkuji Košny, že jsi se nás přijel podívat a podíval jsi se s náma a hlavně s našimi divákama. Myslím si, že je to hodně zajímavé, že jsme tady mohli vlastně přivítat takovouhle hvězdu a myslím si, že asi nemáte všichni tu možnost se potkat s Košným osobně, aspoň prostřednictvím videa. Takže to by bylo na úvod všechno asi od Košního, samozřejmě on tady bude s náma v průběhu tréninku, takže možná řekne k tomu pár slov, bude to nějakým způsobem komentovat, takže uvidíme, jak se bude tím. Nebudu trénovat, netrénuju v sobotu, takže přijel jsem si už podívat, hlavně teda na pokec, už jsem tady dlouho nebyl. Přišel nás zjebat. Přišel jsem to prokonzultovat tady. Takže díky, za chvilku přijdou nějaký ty dřepy. Takže díky, čágo. Tak jo. Čau. Dalíme. Takže nějaký úvod máme za sebou, viděli jste nějaký krátký povídání Martina Košnara, teďka se rozjíždíme na dřepek, jak vidíte. Na začátku bych chtěl ještě poděkovat pár lidem. Chtěl bych poděkovat Mikeovi ze serveru kulturistika.com a tomu druhému borcovi, co tam taky dělá šéf redaktora, on ví, o kom mluvím. A potom třeba se mnou Selek.cz, který se mnou uveřejnil článek, takže samozřejmě taky moc děkuju. Chci, abyste to nevnímali jako nějakou reklamu, nemá to reklama, ale patří poděkování lidem, kteří vlastně nám pomáhají tohleto sdílet a šířit nějakým způsobem ten sport a to, co my vám
předat. Takže díky vám moc všem, ale jsem zapomenul na supertrainer.cz, který se zase opět kladně vyjádřili k našemu videoblogu, kterým jsem si myslel, že jako je nic moc. Jo, takže koukejte se dál pro nějaký dřepy. Jarda Šrus dneska bude zkoušet 400 kg. Má tady skvělý operace Martina Košnera, takže si myslím, že úplně top trénink. Takže díky, čágo. Máme tady Karlose, ten vám taky řekne na úvod pár slov. Takže dnešní trénink menče se ukládá na středu, protože mám výjimečku, a to je, jak známo, zásadní nemoc. Takže může, takže radši odpočatej a ve středu. Takže těšte se, vidíte to v šestém videoblogu, příští týden. Tak, tak. Já mám pocit, že tady už tady jsou to rozjíždí, protože na čím jsou 600 kilo. Zapomeňte, co natáčíte. Jste rovno nastavili správný hloubky, vole. Máme tady smutnou červenou karkulku, která jako má dneska po náladě, takže se bojím, aby nevyskočila po té kameře a nerošlapala mý tady. Zatím probíhá rozcvičení, potom teda půjde Jára s pindou do dresu. Já ne, no. Dneska je to nějaký všichni jsme nervózní zkušné. Není to jako prdel, no. S několika násobným mistrem světa za zády. Jaké to je být každý rok v jiné federaci? Musí se tím říkám o ten pásek. Ne, tak samozřejmě, Košního si vyzve tady Pepa, že jo? Ten má prý lepší dětský koutek, než je vezli. Musíme to, jako aby mě poznali. To jsou trofeje. Pepa samozřejmě s trojbojem seknul, jo? On dostavil všechny medaile a... Už je jí o co bojovat. Přetavil to do toho. To je jenom materiál. Už může vyhrávat i Košnárov, já se na to pojistím. Holku ještě trošku, jo? Počkej si tam, bylo. Ještě dolů, jo? Ještě dolů. No, neboj se, dole si počkej. Tak potřebuji blíž. Pojď ještě. To mě zase zmlátit. Jako, ona se tváří mírumilovně, ale když se vypne kamera, jo, byste měl vidět, co se děje za zavřenými dveřmi. Na to, jak nám všem pěkně držela, tak trošku se to zvrtlo. Že dneska si přišel zase taky za mik, jenomže má nějaký pohmožděný rameno, takže 180 dneska nepadne, až za 14 dní. Nebo zítra. Nebo zítra. Tak jsem říkal, ona se dobře. Dneska je to nějaký svůj, no. Nejsme nějaký namotivovaný, asi je to tím, že nás tady pár, takže nejde to úplně tak, jak bychom chtěli, no. Takže já konkrétně dřepy nebudu dneska nějak hrotit, jednak zase ještě pořád nemám dres, ale příští týden mi dorazí. Budu mít ace, takže snad mi bude a bude to OK. Takže já se těším hlavně na ty benče, no. Ty bychom mohli nějak napálit slušně. Trošku teda vypraný. Trošku vypraný, já. Nemám moc právě, nic moc, vidět dneska. Nic moc, no. Uvidíme, co ty benče snad bylo lepší. Venku je hnus, tady je hnus, teplo. Spá se málo. Uvidíme. Welcome to nový board. Takže já dneska na ty dřepy seru. Dneska to nejde. Jednak není den a prostě jsem stával, vůbec jsem se na to nějak nepřipravil, ještě nemám ten dres, takže jsem trošku demotivovaný. Takže uvidíte jenom Járu, ten pojede bomby a pěnda, tak to spružím trochu. Bomby, jo. Takže... V minulém díle samozřejmě
samozřejmě jsme probírali nějakou obecnou teorii o tom, co byste měli si zakoupit a sehrát na trojboj. A samozřejmě dneska v tom budeme trošku pokračovat, potom u vystřelovánek uvidíte, jak správně se motají bandáže na zápěstí. Takže sledujte, že Jara vám ukáže, jaký způsob motání bandáží používá on sám, který má vyzkoušený a který mu nejvíc vyhovuje. Já jsem zkoušel všechno, ale prostě pak si, že jsou pak si, že. A myslíš, že je to citelně znát, jakože je fakt no, je to zkoušený? Je to úplně katapult nahoru. Na slunce nepřijde. Takže určitě vemte si z toho spoustu. Jára jako jeden z nejlepších českých trojbojařů. Má spoustu zkušeností, takže teď vám, myslím si, poradil super techniku, jak správně motat ty bandáže, aby vám to co nejvíc pomohlo a samozřejmě kvalitně spevnilo to koleno. Uvidíte sestři, která jenom z dneška ze soboty, dneska je 23.2. Samozřejmě trénovali jsme i v pondělí a ve středu, akorát prostě sešly takové zase nezajímavé věci a hlavně spousta z nás šlo jinak, takže zase jsme se nesešli společně, takže točíme jenom do tu sobotu a to si myslím, že to je to nejlepší, takže asi vás tady nebudeme, nechtěli bychom vás prostě nudit, že jo, jak tady jezdíme pozvedli jenom do 80%, nějaký lehký bench, lehký dřepy zase, takže dali jsme jenom dnešní bomby. Tak. Těšte se na toho Járu, to bude fakt mazec jako. Takovýhle barák 400 kg, to je jako, vlastně lidí to nechodí. Hezky to bude, jo? Papí. Pěna teďka jde pořádný bomby, jde 2 kilo, jde jedničku s ramínkama už, takže... Témo, pojď pěkně rubu, jo? Budeš to věc. Pojď už do toho. Témo, sadí si do místa, ale... Pojď za mě! Ča! Ještě, že mám takový kuprin, tyhle, jestli na to můžu položit. Kdo jste neviděl v odkosním díle český buchtičky, tak teďka tady se vám objeví odkaz na 4. videoblog. Přejďte domů na vystřelovánky a tam to je. Ten se nevpravuje. Ráno stává v půl desátý den. Na popisí 4 komuny v Mekáně, že jo? Ti do prala, ani! Tak ani, vole! Takže já začnu celého větrníky. 340 kg. Na první lehký pokus. Pojď nejistý, pěkný to bude. To je ono, to je ono. Tak pojď z kýlu. Pojďte, on sedí tam. Pojď dole. Dobrý to dolů, nepojď si to. Tak, pojď pěkně dolů. Vůbec se to nebude. Pojď, pojď, pojď. Sedí do toho, neboj se, neboj se. Pojď ještě, ještě pojď. Pojď nahoru, zapeř, zapeř. Je to vzrušující, co? A je to adrenalin. Dře funguje krásně s bandážima. Je to pokrok. Lepší než nějaký rán v dřepy. V tom vůbec, v tom není budoucnost. Jen tak dál. Co? Večer do lidí? Aby všichni věděli, Jarda Šruc bude teďka zkoušet 370. Chce, aby to bylo už pěkný, takže to taky pěkný bude. Takže už jako... Hej, jsem trošku zbláznil monolift, ty vole. Tak, pojď hezky. Tak, sejdu do toho.
Pojď pěkně. Pojď za mě, pojď. Tady ho. Ty byl takový Mordor, ty vole. Chtěl bych říct jedno zásadní pravidlo, že nesmíte závodníka být před pokusem, být jako mlátit, jo? Být tam s ním můžete, ale nebýte ho. A zprostě mu nadávat. Takže viděli jste nějakou show, teďka šel Jára Šrut, 390 kg na dřep. Takže my teďka končíme dřepy, přesuneme se k benchům, Jára půjde taky benche, takže snad to bude zajímavý. Takže díky, že sledujete a koukejte se dál. Samozřejmě po tomhle videu přijdou nějaký vystřelánky, takže těšte se a sledujte dál pátý videoblog. Vlastně, že vůbec nedosahuje jeho výkonu ani v rozsvičovně. Co on má jako v rozsvičovně. Takže, pěnčku oblík kontka odrezu a chtěl bych říct, že venku stále sněží. Až úplně plnilo, vůbec to nemám. Poty od sebe, na kozy. Na kozy, drž tu dráhu. Pojď za mě, pojď. Takže já už jsem teďka taky mohl lítat do rezu. Co já, jaké máš pocity vůbec po tom dřepu? No, těžký to bylo. Těžký to nebylo, ale loupka nebyla. Bylo to je peklo. Nějaký kila navíc mi stály. Dres nad spány. Co tady vidět? Čau!
Co to? Cepr, rozehříváš. Co to myslíš, Košný? Myslím, že Jarda je strašně silný teďka. Já myslím, že Fujem teda natrhne to, víte co. Jaromír Zbruč. 260 kilo. Dneskou jedničku. Pojď ještě, pojď. Ještě. Dobrý. Zaber, pojď. Paráda. Dobrý. Ty jo. Já to dělal. Já si dělal, musím nějak dělat, ty vole. Já jsem zkoušel, když jsem držel u kozu, taky to šlo. Ty jo. Akorát se to furt tak pomíhá, takže to. Dobrý. Co? No, nebrá, vždycky mi tohle to. Jsem na zápasy, já myslím, že to jako špatně dolů nám vidět. No, takhle strašidelný bench jsem dlouho neviděl. Dobrý. Já mám pocit, že umřeš, když jdeš dolů, a pak to dáš, tyhle. To je nejlepší. Takže viděli jste benche skončili, teď se s váma rozloučíme a je to vše. Tak se s vámi loučím, dnešní trénink byl teda velmi výživný, určitě sdílejte videa kluků, já myslím, že to je hodně zajímavý a jestliže cítíte nějaký přetlak energie, tak dělejte powerlifting, učím se, naschle. Takže čau lidi, viděli jste pátý Metatower video, bylo to, učíme se s váma, viděli jste dneska Martina Košnara, Jarušice, Karlose, Pavlise, Pindu, Zamika, takže mějte se, čau tě! Takže, slyšeli jsme se? To je. Tohle, já s tím nic nedělám, já říkám, jak to je, tyjo. Nebo si to nikdo nemyslí? Ať si to myslí, ať si to myslí. Počkej. Kajo, jdem na to, na chodičku. Jenom to s Pavlem se dokončíme. Takže, co jste slyšeli, musíme jít pryč. Ani se musíme. Já budu zaparkovat tady ta trhu a... Já taky tady podložím kancelář a jdem na to. Ty vole, to jsem si měl zjít dovolenou ještě. To možná by bylo dobrý zmínit, než se Jára naváží na 340, že nejlepší suplementace a vůbec, jak se připravit na trénink, jsou koblihy. Ale musí být čerstvý, jo? Takový ty podcukrovaný. Nedávejte v pekárně ani do pitlíku, jo? Ať vám nespává ten cukr. Nejvíc 3 minuty před tréninkem. Přesně. A čím jsou jakoby přesmaženější, černější prostě, tak ty vole. Čupavější, tím zdravější a mají víc energie. A nejlepší bude, když si na tu koblihu prdnete ten banánek takový. S tím pudinkem. Zkoušeli jsme jeden čas i chlebíčky, ale nejradši jsme na sladký, takže chlebíčky ne, no. Proto jsme pak s tím věky seškrabovali jenom ten salát a jinak. Jára má jednu velkou výhodu, ten si peče koblihy doma sám, takže ten ví samozřejmě, co v tom je, že jo. Tomu proto dává takový rakety, jo. Domácí koblihy. K obědu nejlepší jsou knedlíky, guláš a možná ani ne ten guláš, jenom ty knedlíky. Ty banáky jsou taky dobrý. Lenca Mareš, takový známý závodní strojboje, tam to včera mi je přivez. Větrníky. Já to dávám. A zase zpátky. A Lenco dneska to je pro tebe. Co to bylo? Co to bylo, ty vole? Asi moje trinky. Co stává, že vám, když takhle trpujete s malýma trinkama. Ty vole, ty jsou dobře rozškublí. My teďka jdeme do finále. Metoda. Ještě tam je taková taktika mít minimálně jeden takový zvlášť. Pokud možno v každé disciplíně. Počkej, ten předpokladný.
To je to, co vědím každý ráno. Jo, to je přesně ono. Čau tě. Tak my jsme vám slíbili v minulém díle, že vám ukážeme, jak se motají bandáže. Takže Pinda už má levou ruku, tak pojď teďka tu pravou hezky, jo? To je to nejdůležitější, že jo, když jdete na bench. Správně mít namotaný bandáže, musíte mít stáhlou tu ruku. Tohle se vlastně používá v té federaci, kterou budeme zakládat. Je to trojboj s dopomocí. A tam vlastně limity na bandáže nejsou. Můžete si vzít klidně 3 drezy na sebe, není problém. Ještě vám pomůže tu činku přizvednout jeřáb. Je jedno, kolik vám pomůže lidí, jestli 10 nebo 20. Jo? Čím víc lidí se stará o toho borce, tak tím víc. Takže teďka, když už je Pinda připravený na bench, tak ideální rozcvičit se styčí. Jo? Pojď do toho pěkně, neboj se toho. Že samozřejmě chtělo by to použít spíše 6-vrstvé bandáže, jo? Tyhle ty už moc jako nepomáhají. Takže viděli jste, jak se správně motají bandáže na bench. Myslím si, že to pro vás je určitě dobrá rada. Jo, samozřejmě čím delší, třeba 6-metrový jsou úplně ideální, ví to až po ramena, jo? Přiloučíme se s váma. Pavlis Pinda, čágo.